říjnu to budou 2 roky našeho trvání tady. Já myslím, že se nám podařilo zajistit širokou nabídku služeb pro obyvatele města. Kromě toho, že u nás zakoupí vstupenky na téměř všechny vstupenkové portály, před 2 týdny jsme spustili další portál, je to portál Ticketlife, můžou si u nás zakoupit veškeré služby dopravního podniku, koupit rybářské lístky, koupit vstupenky na hokej. Troufám si říct, že by od nás měli odcházet návštěvníci spokojení. V horním patře probíhá už náš oblíbený produkt, který pořádáme společně s technologickým centrem, a je to snídaně Brain and Breakfast. Ta už slaví teďka roční výročí. Je to pravidelně téměř vždycky ve čtvrtek jednou za měsíc. K dalším pravidelným akcím patří bezplatná právní poradna, ta je u nás každou středu, to znamená 4x do měsíce. Je to poradna pro občany zdarma. Ta se těší velké oblibě. Každý měsíc u nás máme výstavu, nastaveno je to tak, že vždycky od 1. do posledního dne v měsíci je prostor tady v suterénu, v galerii suterén, kterou jsme se tak pojmenovali, věnován nějakému umělci, který se může tady u nás projevit buď na elektronických displejích, které jsou tady kolem nás, anebo ve fyzické části galerie. Občas u nás bývá pro mladší návštěvníky odpoledne s virtuální realitou, kterou připravujeme taky společně s technologickým centrem. Já myslím, že ta nabídka našich služeb, troufám si říct, že je široká, že by měly být všichni spokojení.